roku 1768 byl tady postaven pevnostní most. Vy vidíte výkres už demolice pevnostního mostu a je tam nakresleno přes to červenou čarou vlastně ten most nový. Tady je krásně vidět, že ten most nový měl vyšší niveletu a to souviselo s tím, že od konce 19. století byl záměr splavnění řeky Labe až do města Jaroměře a ten pevnostní most, jak jsem vám ho tady ukázal, nevyhovoval jak šířkově, tak i výškově pro provoz lodí. O stavbě nového mostu se začalo uvažovat už roku 1898 a roku 1901 pražský inženýrský stavitel Adolf Janoušek navrhl nový most. Ten most stavěl erár, to znamená, že byl státní most a město se s erárem dohadovalo, jaké parametry ten most by měl mít. Chtěli tam chodníky, chtěli tam potrubí, aby se tam protáhlo potrubí pro vodu, plyn a elektriku. A nakonec to vyústilo v to, že v roce 1908 byla zahájena stavba toho mostu a město se s erárem dohodlo, že tedy to předpolí mostu, levobřežní i pravobřežní předpolí mostu, že si samo zadá a samo upraví. Zadání bylo roku 1909 Janu Kotěrovi, mladému, ale velmi schopnému architektovi a do roku 1912 ty kiosky byly postaveny. Tady na tomto obrázku je most, když se prováděla zatěžkávací zkouška a právě požadavky města, aby po mostu mohla jezdit železná dráha, tedy dnešním řečeno tramvaj a měla být původně i nákladní, vedl k tomu, že ten most byl zesílen a proto ten most vlastně vyhovuje s nějakými úpravami až do dnešních dní. Takže ho nepostihl osud jiných mostů, které byly navrženy subtilně a potom tu narůstající dopravu nevydržely. Další obrázek je velice zajímavý. Je to pohlednice, která vychází z negativu, kde ještě kiosky nebyly postaveny. Ono se tak v historii postupovalo, že se udělal negativ a potom se několik let jako vydával a tady jsou domalovány. Přijde mi to docela jako velmi zajímavé. A já vám ukážu originální Kotěrovy výkresy. Ty jsou uchovány ve sbírce architektury Národního technického muzea. A na tom výkresu nádherně vidíte tu markízu, která se nám na kiosku nedochovala. A protože může být pochybnost, jestli byla vůbec realizována, neboť na sociálních sítích se objevily hlasy, nikdy tam taková markíza nebyla, tak ze stavebně historického průzkumu máme řadu fotografií, tato je jedna z nich nejhezčích, kde je vidět náhled na markízu. Pokud budete sledovat tu obnovenou markízu, tak oprávněně dospějete k názoru, že ta konstrukce není úplně identická jako na plánu Jana Kotěry. A je to dáno z toho důvodu, že ta konstrukce byla velmi subtilní a možná to byl i také důvod, proč nepřežila. A v současné době, když provádíme tedy rekonstrukci, musíme se spolehnout nebo navrhnout to podle současných norem, takže nám ty konstrukce většinou nabývají. A je to nepřímo i odpověď na ten problém, proč památková péče například není nadšena z opakujících se záměrů stavět galerii Josefa Gočára, protože se obáváme, že stejně jako v tomto případě nemůžeme být naprosto identický, jak to bylo navrhováno. Tady mám další záběr. Ta markíza tam stále je. Ta markíza nám zanikla
a stavebně historický průzkum nepíše přesně kdy, ale bylo to někdy na konci asi druhé světové války, prostě 40. léta.